Zdravím opět u Farmingu. Tak je únor, zima jako svině, všechno roste, jediný co tady mám, tak to slunečnici, tady můžu hnojit. Co to všechno chce? Je tam plevel. Vápno to chce. Tak vápno tomu dám až potom. Nebo že by to byl tygl a poslal bych tam. Jo, tak já tam pošlu. Tady to Aloise. Protože to hnojení jsem si řekl, že si budu dělat manuálně. Jo, že tady na hnojení nebudu teďka používat CPčko. Že si tam vezmu ten překlaďák nafedrovaný. Ale když to chce i vápno, tak tam pošlu. Tak to tady zvápní, Lois. Tady to není moje, že ne? Nebo je? Ne, už jsem se lék, že se mi tady vzali kameny a takový nějaký ten Marathon Sairaj. Počkej, já to vem ze zhora. Tak ukáž, jak to vypíčítá automat. Automat to vypíčítal takhle. No, nechám tě být, nebudu tě ukládat. To už je. Tak a... Nevypnu se mu, doufám teď. Ne. Do chmetadlo, kde seš? Devadesát bude stačit na to blbnutí. No tak budu mít tu pole courák nafedrovaný, takže nemusím nikam daleko jezdit. Skrytu.
nachnuj, nepotřebuju papundekl. Tak. Okay, Ferda bude hnojit. Ups, brat. Malej Ferda. A vyberu to ukrav a doplním to ve věži. Nakládku. Ale když potřebuji umývat, tak to sem nedáš. Měla by tady být stovečka. 60. Je tam. Vezme tu vrata, veme. Je přesně na ně vypíčítaný. Ale nevidím jezdit. Tady toho neřáda. Ani nemohl jezdit. On je tady celý nějaký úplně to? Šprcnutej.
vedu, no ne? Tak šlo. A koukej střihat ty neřáde. Máš tady potom ještě nějaký takový to, že by se šel někam zašít, že ne? Ne. Vypadá to, že ne. No, tak se jde pokračovat. Započaté práce. Ten tam zase má. Co tam zase hledáš? Ty. Začínáš někámo tady sejřit, vole. Ty se tady neodpustí žádný strom, ty vole. Už je tady zás. A on tady měl začínat. Chytil ses? Řekni, že jo? Jo. Jo. Kde je zas ta myš? Kde seš ty svině malá hrbatá? A snad už dá pokoj, už se snad nikam nenamotá vemínko kravský. Tak.
řeknu, protože si tady překáže. Chtěl jsem vypnout ten hud, ale jak je vidět, mám zaměstnanýho experta, tak to radši nechám, ať vidím, jestli maká nebo ne, protože si ze mě dělá řiď. A zeby, to byl Tygl, co? Vypadá to, že jo. Vypadá to, že je na šťopce. No a tady na tom druhém poli snad bude makat. Aniž by mu něco překážel. Kolik máš? 58%, tak jdem pro vápno ještě doplnit. Těch 50% na tohle větší políčko by nevystačilo.
A tady jsem ještě, nebo už tady mám 30 vypočítanou. Co to je za pole? 13. Myslím si, že ne. Ne, tady je ta 9 akorát. Ale nesr. Tak. Takže ukáž, nechám ti taky na automat, ať si to vypočítáš. A jo, to by šlo. A já se můžu jít zase hrabat do chnoje. Chnoj, kde je? Tady. Ale já jsem teďka tady. To jsem. Ale co teďka děláte cvič? Co se tady vyzobí? No, na 8 hodin skočila nová dávka chmeje. Tak aspoň to bude do mrtě vybraný teďka. Celý den. Nebo celý den, celou hodinu. By to být. 14 litrů tady někde zůstalo. Neodpustí si nějaký litr, no. Prostě hnojník má svoji hlavu a prostě já tady budu mít něco a to bylo zkrátka, no. Drec. Se zase zavolat do dílny, prosím vás řeče, aby mi opravili zábrany. Ze mě budou mít radost, nic jiného nedělají, než opravujou omítky, zábradlí, no prostě kde co. Prostě umím drcat úplně do všeho. Tak, pojď to jde doplnit. No a už se pojede na pola. Taky jsem se uměl postavit inteligentně, že jo? No. A hlavně, že to padá dovnitř.
A pak se bude vyvážet věž a se bude vozit tady do skladu. Protože ze skladu CTčka umí brát hnojníku. Z hnojníku to píše, že je prázdnej. A z věže taky, takže... Musím se lepší, že se nechytne. A rychlost máš, good. A ten hnoj, teda hnojí vápu. Když vole, má zrovna pohled dozadu. No, tak to bylo pěkný. Jsem asi na poslední čuměl na pluh. Nebo co? Asi. Musí být nastartovaný, takže... A tak on je stejně zima, tak aby tady nezmrzal. A ty mi to tady vypočítáš, jasně. Tak. Ale já tě takhle... A nebo jo, ukecal jsi mě. Ups, se nám splašili koně. No jo, musí se ne to, necvrk ty. Aha, chybička se vloudila. Já jsem zase zmáčk něco, co jsem neměl. No ale koukám, že ten... Ale začínáš mě, kámo, ale... Kde seš ty? Aha, on je hotový. Tak to pardon, pane. Já už jsem se lekl, že se mi zase někde namotal. On je hotový. On je úplně hotový, no. Tak budu uklidit. Já už jsem ho chtěl peskovat, že mu dám takovou řachu po čumáku, že si zase někam namotal. Když tady není co, na co se namotat na tomhle poli. On je chotovej, no.
No a teďka to nebudu. To já prakticky nebudu dělat teďka nic. Já to teďka udělám, protože mě se jeden človíček ptal, jak se to dá udělat přes ten přes ten Easy Development mod, takže já to udělám v Chillkai. Tak. Jo, takže F12, tady budu na tom, že většinou to, když se to startuje, tak je to tady, takže tady kliknu na to autíčko, tady je naplnit, samozřejmě musím být přepnutý teďka na rozmetadlo, že jo, takže F12 na rozmetadle, tady dám doplnit vápno, jo, a mám doplněné vápno. Teďka, když chci dotankovat, tak se přepnu na mašinu, dám zase F12 a tady dodám doplnit naftu. Další jednotka je DEF a vzduch, ten je pořád plný, že? Tak ho tak můžu dát jakože naplnit. Tak a tady je kondice. Většinou, když se to startuje, tak je tady špinění. Tady je nastavit, myslím, že tady je nastavit. A tady je, myslím, 10% původně, nebo... No a takže si tady nastavím vše, dám tady odebrat a tady dám 100%. Jo, dám takhle. Tady to potvrdím a traktor mám umytej, opravený, natankovaný a courák doplněný. Jo, že nemusím hledat dílnu, nemusím hledat čerpačku. A takhle se to dá dělat vlastně i na poli, že jo? Když prostě to dochází a není na skladě něco, tak to prostě, už je to vyčerpaný, no tak se to doplní takhle přes tady ten Easy Development mod. A já můžu jít tady najít. Jo, normálně bych měl, že ho nakládám, teďka budu nakládat vlastně nahoře na poli, tak normálně bych asi měl, nebo ne asi, ale bylo by dobrý začínat jakože dole, že bych jezdil po nepohnojeným, ale je tady cesta, cestou, necestou, polem, nepolem.
Tak, když tady pěkně farářovi to tady pěkně zaneřádí, tak z toho má taky něco, ne? Jsem na prdelní. On má stejně ze mě radost, protože jsem mu tam pomontoval zvony. Protože tady to bylo docela otřes, je pořád poslouchat. Tak jsem si je v i3D zvuku našel a stáhnul jsem jim rádius, aby to bimbalo pouze kolem kostela, aby to nelítalo. No jako sice normálně ty zvuky by byly slyšet až někde do říti v reálu, ale když to člověk poslouchá tady, že na poli hodinu, dvě nebo díl a poslouchá to tady, tak to bylo docela otravný. Ne docela, ale byly otravný. A já jsem... To sám jako nevysype, jo? Ještě musím vylézt. Jdu se tady mezi tyhle stromy teďka, mohl bych se tam trefit, že jo? Já jsem se trefil, ale blbě. Jsem chtěl o kousek níž, kdyby to vzal, no. Ale skoro jsem se trefil. Oždibíček později, kdybych to zmáčil. Tak to bylo... Jako pája. To bylo na poprvé. Takže mi tady trošku naplácám na okna
Teď to taky něco má, ne? Sakrš. Je to malá chvilka, co to z těch oken se škrábalo, co tam má zas. No, co bude muset víc modlit, vole, no, aby to tam příště neměl. Je vidět, že to... Že modlit by mu nepomohli, aby ten hnoj mu tam nenalítal, no. Já jsem si říkal, proč zpomaluje, no, tam ten tajtrnik měl vypnout ho. A když už jsem tady dole. A ty zase budeš vycházet takhle, jo, pro změnu. Dobře vycházet jak. No, uvidím, jak to bude vycházet na druhé straně, bez tak s tím ještě budu mrňat. No, tady hodím trošku sousedovi, aby neřekl, už tak to má nepohnojený. A sakra. Mostek.
Já to pak sousedovi strhnu. On to má dvakrát pohnoje. Už jsem chtěl sousedovi poslat fakturu, že se mu pohnojil celý pole. A nic, no, to má dvakrát už. A hodina je zase říky. A kus se dodělá.
Aha, on se nechytne, když je skrytej ten. Když je skrytej ten hud, jako tyhle ty okýnka, tak on se nechytne. Nekňuba jeden. A teď ještě ukážu, jak se zbavit přebytku. Jo, tady z toho rozmetadla to nikam nevysypu. Není, že by to rozházel na poli. Takže když to na tom rozmetadle chtít nebudu, tak jak se toho zbavím. To zase přes ten development. No a teďka, když už pojedu na pole, tak můžu zapnout CPčko a CPčko už je to tady z tohohle sila bude brát. Tak to nevadí, když to tady postavím do uličky. Si pak připarkuju. Ale padlá, že se tam dostanu z téhle strany. Ty přeci nejsem žádný malý blbej, ne? Zase tady luknu F12, tady jak jsem na tom stroji, tak tady je naplnit, dám vypráznit, šup, a je tam padlajs, tady dám odebrat vše. Jo, rozmetadlo prázdný.
Teď se překliknu tady na Taraktůrek a tady dám, nechci vyprázdnit, ani nastavit, natankovat, natankovat. Jo, a je natankováno, u mě to opraveno. A samozřejmě prázdno. To je moc úžasný mod, tady ten EAC Development mod. No, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.